Ahoj, lidé dobří. Tak dopoledne jsem zajeletila v Kolíně. Tak teď odpoledne zase trochu něco dělat. Tak si tady točím vodu. A další vám ukážu za chvilku. Tak jako první musím umýt parapety. Tak. První parapet hotov, jdeme na druhý. Tady ten druhý. Tak. A druhý parapet hotov. Syn mi obstaral takovýhle krásný truhlík. Takovýhle krásný truhlík mi obstaral. On ví, že mám tyhle ty věci strašně ráda. Tak ten přijde naplnit a dát na jeden ten umytej parapet. Na ten menší, protože na tom větším tam jsou kytky zevnitř za oknem, tak tam to nejde. Ale na ten menší tam to půjde. Tak jdem něco dělat. Tak tady tyhle ty kvítka. Ty jsou všechny řízky na zakořenění. Tak hned dostanou vodu a ať se snaží. Tak, tady jsou kytičky za oknem. A tady jsou kytičky před oknem. Voskovčičky dostaly větší květináčky a jsou v tom parádním truhlíku. Tak. A že jim to tam sluší? Co je tohle za zvíře? Co to je za zvíře? To neznám. Já bych chtěl dovnitř. Nemůže, heč? Nemůže. Tak, ještě jednou moje voskovčičky a jdem dělat dál. Tak, řízky dostali vodu, jsou na okně a holky, snažte se. Tak, teď jsem zvědavá, jestli najdu to místo, kde byly ty loňský Afrikány. No, jdeme hledat. Tak, truhlíček na okně. Afrikáni taky v zemi. Zahrádce pod oknem. Pěkně na svém místě. Všechny původní místa jsem našla. Tak teď už je jenom zaleju. Jenom je zaleju. Jestli pak to dokážu. Takhle, abyste to viděli. Nedokážu. Takhle, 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 tak. Zalejváme. Zalejváme. Já jsem je chudinky, když se dostali na svý místo, některý polámala. Tak se jim za to musím omluvit. Že jsem je polámala, holky, nešťastný, za to jim dám o to víc vodičky teďko. Tak, Afrikánci a voskovčičky. A ještě, koukejte, jedno poupátko, ale koukám, mšice. Potvory mšice. Co tady? Tady ještě poupátka nejsou. No tak musíme udělat ještě mšicový postřik. Co tady? Tady taky ještě poupátka nejsou. Tak ukradneme synovi pár vajglů. A vyrobíme si postřik na potvory mšicový.
My jim dáme, my je tu nechcem. Tak, zahrádečka. Zase je veselější. Tak teď ještě to rajče a tu okurku. Tak rajče dám sem. Tak, rajčátku to tam sluší. Ještě okurku. Tak, na okurku čeká místečko tady. Pěkně u vínečka a to vínečko. Jak ono se snaží, helejte, tadyhle, tenhle, taky prorazil ten vosk. A tady taky, helejte, taky to prorazil tuhle ten, tenhle, a tenhle, tady. Teda, já mám radost. To je úžasný. Tak, teď teda tu okurku. Tak, okurka je taky na svém místě. A co vám ukážu, dívejte. Dívejte, to bylo černý původně. A je to žlutý, tralala. Chtělo by to pořádnej déšť, aby to spláchnul. No, on si to chlapeček potřesám, když si na to bude chtít lehnout. Tak, já jdu zalejvat. Tady mám okurku. Tady mám rajče. Říkám, že tady mám rajče. Tady mám melouny. Ten náš strom jako strom. Ale hlavně ty melouny. Tohle už znáte. Tohle už taky znáte. Tak, tak. A i ty česneky se snaží, dívejte. Jak vám to ukážu? Takhle vám to ukážu, tak. Asi vykloubím ruku. Tady jsou ty pomlásky. Já vám taky musím ukázat. Tak. Pomlásky. A hrnec s jahodama. Ještě než to půjdu všechno zalejvat, protože pak už padnu vysílením. Co jsem si nakoupila ty jahodky, tak to právě potřebuju, pár jich nepřežilo zimu, je povyměňovat, ale to už dneska nezvládám. To už musí vydržet do zítra. Tak lidé dobří, já jdu zalejvat a ahoj.